Společnost Huawei vznikla v roce 2007 po zjištění, že budoucnost komunikace se má dramaticky změnit. V průběhu dalších 24 měsíců se 70% komunikace změní z textové podoby na videokomunikaci tváří v tvář. To zamíchá kartami a Huawei je ve vedoucí pozici. Nejsme pouze částí tohoto procesu, ale my jsme špička v rozvoji technologií, které nás posunou do další generace. Je to trh, který se rozvíjí z 1 miliardy na miliardy 2, na miliardy 3, na 5 miliard, na 10 miliard. Doslova z 5 miliard na 10 v jednom roce a pak z 10 miliard na 100 v roce dalším. Očekáváme vzrůst příjmu o 300% v nadcházejících 24 až 36 měsících. A vy se toho zúčastníte. Zveme vás, abyste se k nám připojili. Huawei má jak velký finanční potenciál, tak potenciál v rozvoji lidských zdrojů. Patříme mezi 3 nejlepší vývojáře na světě. Zveme vás, abyste se k nám přidali a změnili tak váš život, protože to se stane. Huawei se v několika příštích měsících pravděpodobně stane multimiliardovou společností a také jednou z největších společností zabývajících se přímým prodejem. Abychom získali vaši pozornost a právo s vámi podnikat, nabízíme s naším balíčkem a našimi zdroji nejlepší kompenzační plán v přímém prodeji v současné době. Rádi bychom s vámi začali podnikat do dalších 10 let.